Čau lidi, Petru zdar, zdraví vás Kubák a dneska jsem tady s dalším unboxingem. Tentokrát jsem si pořídil nový hlásiče, který jsou trošku nevšední, jsou něčím jiný a to se mně na nich právě líbí. Hledám jiný produkty, nejlépe hledám produkty, které jsou vyráběny v České republice, českýma lidma a nepřekupují se z Číny, a tyhle ty hlásiče jsou, si myslím, jedny z mála, ne jediný, který se tady v Čechách kompletně vyrábějí a dělají na nich český lidi a poskytují ten nejlepší servis. Proč jsem si pořídil nový hlásiče, když se starýma jsem spokojený? Mají pro mě určitý benefity a ty benefity jsou takový, že v první řadě jsou tady v Čechách vyráběný, mají výborný servis a zaměření na zákazníka, mají dobrou dostupnost náhradních dílů, servisu a jak to říct, nebudete čekat měsíc na to, než vám je někdo vyreklamuje. Opravdu tady v Čechách existuje dílna, která tyhle ty hlásiče vyrábí, skládá, servisuje, opravuje a vyvíjí. Takže je to taková nevšední věc, nevšední výrobek. Dneska už většina elektroniky se nechala vyrábět v Číně a tady se tomu dělají jenom obaly nebo potisky, ale tyhle ty hlásiče tady opravdu česká firma vyrábí, nebo se to aspoň píše, říká, a pokud vám říká něco jméno Flyzar, tak tohleto je nová dimenze a nová éra Flyzaru. Pojďte se na to společně se mnou podívat. 3, 2, 1. A já jsem si tady vzal na to svůj oblíbený kuchač a uvidíme, jak to bude vypadat. Už teď se na to moc těším. Udělám pár řezů, zbavím se samolepek nějakým rádoby šetrným způsobem. Tak, a co tu máme dnes? Jinak, ještě než začnu, chci vám říct, proč jsem se rozhodl pro tyhle ty hlásiče. Má to pro mě několik benefitů a hodně pádných důvodů. Jeden z nich je ten, že já fandím českým výrobkům, chci používat maximum toho, co se tady v Čechách vyrábí a je dobrý. A já si myslím, že tyhle ty hlásiče jsou výborný. Určitě znáte hlásiče Flyzar, který už jsou tady snad možná 20-30 let a myslím si, že nikdo neřekne, že jsou špatný, jsou výborný a tohleto je nová éra. To, co byl dříve Flyzar, tak dneska je Flacarp. Flyzar je vlastně jméno člověka, který tyhle ty hlásiče spolu s týmem a s českýma pracovníkama vyvinul, a tenhle ten vývojář má teďka novou značku hlásičů, která se jmenuje Flacarp, a myslím si, že to je ještě o trošku lepší, než byly Flyzary dřív, ale uvidíme. Budeme je v průběhu času testovat, budu na ně chytat, takže prostě uvidíme, co vydržej. Viděl jsem dokonce nějaký videa, že přesto jezdilo auto a td. Uvidíme. Vyvíjí to hlavně firma, která se zabývá elektronikou, což se v hlásičích Nash, Fox a všechny tyhle ty Giants Fishing a Delfin, to jsou všechno čínský věci, které jsou v podstatě vyvíjený možná nějakou firmou, ale vyráběný jsou v Číně. Tyhle ty
Tyhle ty hlásiče jsou vyvíjený Čechama, tady v Čechách se kompletují, vyvíjejí, vyrábějí, nebo alespoň by to tak mělo být, uvidíme. Přesvědčíme se uvnitř. Mám dojem, že na těch hlásičích je Made in Czech Republic a kdyby vás to zajímalo do budoucna, napište mě do komentářů a třeba se nám podaří navštívit výrobnu těch hlásičů. Jdeme se na ně podívat, jdu to otevřít a ještě k těm benefitům. Takže česká výroba, snadná dostupnost servisů, to je super, jsou odolný a odolnější, než byly starý Flyzary, to tělo by mělo být opravdu hard a hlavně proč jsem si je pořídil a které funkce jsou pro mě dost důležitý. Tyhle ty hlásiče jsou na obyčejný tužkový baterky, kdežto moje předešlý hlásiče byly buď na takový hodně drahý baterky, které se dávají do foťáku a do blesku, takový zvláštní monočlánky, které se strašně blbě schánějí a jeden stojí 100. To jsou například moje starý hlásiče Nash. A druhá věc, kterou jsem chtěl, abych měl zaplay příposlech mě v kapse pípal a hlásič sám o sobě na břehu byl tichej. Což vám taky moc hlásičů nenabídne, například moje Neše, který prostě ty jenom pípaly a v podstatě nic na nich nešlo nastavit a bohužel i tak byly dost drahý a tu funkci prostě neměly. Tyhle ty by měly být nabitý hlásiče funkcema, to je jedna věc. Takže takhle zabalíno, krabici odhazuji v dál a pojďme se podívat, jak vypadá balení. Balení samo o sobě je moc pěkný kufřík z tvrzenýho materiálu, je to taková skořepina. Hodně se v těchto kufříkách prodává taková elektronika, jako jsou drony, různá taková ta lepší elektronika se dělá v těchto skořepinových pouzdrech, který některé firmy nabízejí na dokoupení. Tady je to v základu, jinak tyhle ty hlásiče stojí 8 000 v sadě 2+1 a 10 000 v sadě 3+1, což není úplně málo, ale má to svoje důvody a myslím si, že ty důvody jsou dobrý a že tyhle ty hlásiče jsou výjimečný oproti ostatním, ale uvidíte sami. Mrkneme na to, ještě mrkneme tady na návod. Jak říkám, já dneska v tomhletom díle nechci dělat nějakýho průvodce funkcema nebo něco takového, ale podívejte, ten návod je strašně jednoduchý, je na 2 stránkách, myslím si, že se to naučíte velice snadno. Já sám už jsem koukal na nějaký videa o těchto hlásičích, které jsou normálně běžně na YouTube, kde se komentují funkce a jak to ovládat. Určitě můžu takový video natočit třeba později, což se s těma hlásičema zžiju. Ale dneska mě přišli, takže dneska si je rozbalíme a podíváme se spíš na ten hardware jako takovej. Podívejte na to, jo, takže vyrábí se v Bzenci, což je někde na Moravě. TFE Elektronika SRO, to je Tomáš Flyzar, což je v podstatě bývalej majitel nebo zakladatel firmy Flyzar, která v současné době už funguje pod někým jiným a asi i trošku jinak. A pan Flyzar a vlastně to hlavní jádro Flyzarů a prostě to, co dělá Flyzar Flyzarem, se přesunulo do značky Flacarp, což jsou v podstatě, jestli to můžu říct, inovovaný hlásiče Flyzar od skutečného
vývojaře a od skutečného autora hlásičů Flyzar, takže Flacarp. Než se pustíme do rozbalování, tak si ještě uděláme krátký souhrn funkcí, který tyhle ty hlásiče mají. Takže klasika, hlasitost, citlivost a tón. Ty tóny bývají hodně zajímavý, jak u Flyzaru, tak u Flacarpu. Uvidíme, jaký tóny to umí. Dál si můžete nastavit svítivost diody, měla by tam být RGB dioda, taková ta pohybující se dioda, která jezdí nahoru a dolů, podle toho, jestli máte padák, nebo podle toho, jestli máte jízdu. Tu diodu můžete úplně zhasnout, nebo si můžete rozsvítit i poziční světlo v noci, abyste k prutům líp trefili. Dál barvatý diody, jak jsem říkal, je to RGB dioda, takže tam bude určitě víc barev diody, který si můžete nastavit. Mělo by se to automaticky přenastavovat i na příposlechu. Dále, když už jsme u toho příposlechu, si můžete nastavit vibrace, tichý režim. Ten tichý režim je jeden z důvodů, proč jsem si tyhle ty hlásiče pořídil, aby mě to u vody nepípalo a aby mě vibroval nebo pípal jenom příposlech, který mám u sebe. Jinak, tyhle ty hlásiče by měly mít hodně zajímavý dosah. Někde jsem četl, že při ideálních podmínkách až 1,5 kilometru, což je určitě super, ale my to moc nevyužijeme, ale není to snad ani kvůli tomu, že byste měli být od prutů tak daleko, ale je to spíš kvůli tomu, aby ten vysílač a přijímač fungoval ve zhoršených podmínkách, což může být nějaká silná zástavba, můžete být v nějakém baráku u vody a prostě mají hodně silný vysílač a přijímač, což tyhle ty hlásiče určitě ctí. 1,5 kilometru snad nikdo neudává. Já tuším, že to bylo něco kolem 1,5 kilometru. Viděl jsem dokonce test, jak se pán v autě vzdaluje od hlásičů a pípali až do 1 kilometru na silnici v nějaký klasický zástavbě, vesnici, prostě nějak komplikovaný terén, což je určitě super, takže jsou silný. Diodu jsem zmínil, hlasitost jsem taky zmínil, že jde úplně vypnout na prutech a bude vám to v kapse vibrovat nebo pípat, což je taky super. Uvidíme, jak se nám to bude párovat, nepárovat. A to by mělo být zhruba asi takový výčet funkcí. Disponujou jackem pro připojení swingeru, který svítí, který je napájený z hlásiče, a já doufám, že budou na nějaký normální baterky. To je další z důvodů, proč jsem si je pořídil, protože do mých Nashů S5R Sirin se strkají takový baterky, které prostě za A jdou blbě sehnat a za B jedna baterka stojí 100 korun, což mě přijde docela dost. Tady by to mělo být na klasické tužkovky, což vidím jako velikou výhodu, a samozřejmě by měly být ty hlásiče vodotěsný. Někde jsem ještě četl docela důležitou věc, že tyhle ty hlásiče mají kovovou osku toho kolečka, toho snímacího kolečka, kterým jezdí vlasec, a ta kovová oska, samozřejmě je to lepší řešení než plastová osička, která se může zapít, připít, přilepit. Ty plasty, když na ně svítí sluníčko, tak hodně plastů pracuje a jakoby se trošičku může slepit, ale to se tady nestane. Tady je kovová osička, jak jste určitě z minula zvyklí, bude to určitě vevnitř ten hlásič promazaný. A co víc říct ještě k funkcím, měl by být hodně odolný. Další video, který jsem viděl na YouTube, bylo, jak hlásič přijížděli autem. To si myslím, že je taky pecka, tak uvidíme. Mám tu zprávu, že někdy v budoucnu by na ty hlásiče měly být plastový ochranný kryty, abyste mohli ty hlásiče nosit na vidličkách, abyste si je neobouchali někde. To je jedna věc, která se prej v budoucnu chystá. A druhá věc, která se chystá, která je ještě zajímavější, je lampa, která je možná propojit s hlásičem, s příposlechem, což znamená, že když vám
Když vám zabere ryba, tak se vám v bivaku rozsvítí světlo, který si spárujete s hlásičem nebo s příposlechem a v podstatě vstáváte ke světlu, do světla, nerozbijete si nikde ciferník. Takže jdeme se na ně mrknout, 3, 2, 1. Pojďme na první dojem. Máme tady šňůrku, což si myslím, že se hodí k příposlechu a mě vždycky strašně zajímá, jak vypadá příposlech, protože já mám ho furt u sebe, celou rybařinu a mám to rád prostě a líbí se mě to a chci hlavně, aby ten příposlech měl tu anténku kompaktní, aby prostě nevyčuhovala a tady si myslím, že to vypadá velice hezký příposlech. Je tady dioda, která vám ukazuje nejspíš, jak je na tom baterka, protože tady je baterie lomeno alarm, plus minus tlačítko, kovová oska právě na přidělání této šňůrky, ten příposlech stojí a teď mě teda mrkneme, co je tady napsaný vzadu. A přátelé, design it and manufactured TF Elektronika SRO, náměstí Svobody, Bzenec, Czech Republic, Europe. Žádný made in China, no made in China. Sorry za to vyslovování, ale já to říkám tak, jak mě zobák narost, jsem Čech, ale sledujte na to, jo, Czech Republic. A paráda, jo. Mrknu, jestli tam jsou baterky, nepředpokládám to většinou. Aha, pozoris. Tak tady jsou i baterky. Na tom je vidět, jak myslejí na svýho zákazníka. Prostě ještě jsem si snad nekoupil hlásiče, ve kterých by byly už vložené baterky. To je super. No takže je můžeme rovnou spustit takhle šoupací dvířka a já tohleto video točím v podstatě jako člověk, který si je pořídil, takže první, co jsem udělal, je, že jsem se podíval pod dvírka. Ten plast, abych zkomentoval ten plast, ten se mně zdá opravdu bytelný a hodně mě to připomíná takový ten plast, jak se z toho dělají sekery Fiskars, jestli znáte, takový ten plast spíš jako kompozit plastu s něčím. Je to takový hodně tvrzený plast, no. Nevím, jak to nazvat, ale není to takový ten levnej, dutej, skořápkoidní plast, ale je to takový ten hrubej, tuhej, odolný plast. No nic, pojďme si pípnout. Já je zapnu. Barvičky. Jen si chci takhle zaťukat, jinak ty mikrospínače jsou na silnější stisknutí, takže určitě lepší, nezmačknete si to v kapse a mně se to prostě líbí. Tím zpracováním se mně to hodně líbí. To je příposlech, ale my se jdeme podívat na to hlavní a to je hlásič, podívejte na něj. Jak pak se to asi zapíná. Já jdu opravdu podle své intuice, tak jak jsem to chyt do ruky, tak jak jsem to teďka otevřel. Flyzary, ty starý flyzary, ty jsem nikdy neměl, ale flyzary ty jsem nikdy neměl, no ale myslím si, že to ovládání bude hodně intuitivní. Takhle to vypadá, ukažte, že je to. Ne, to se bude muset uživit nějak jinak. Aha, teď jsem v nějakém módu nastavení, takhle jenom abyste viděli, jak vypadá ta dioda. Ta dioda by měla být multicolor, takže si můžete nastavit různou barvu té diody. Aha, už jsem se toho dotknul. Ještě jsem nečetl vůbec návod, jenom si tak hraju prostě a zkouším, co ty hlásiče dělají. Takže si takhle nastavíte barvičky. Což je teda super, to je boží, jo. Ale proč já jsem si je koupil, no když jsem to říkal, hlavně kvůli tomu, že ten hlásič
že ten hlásič je možný nechat úvody v tichosti a mě bude vibrovat jenom příposlech. Ten příposlech by měl mít vibrace, takže si myslím, že to bude super. Tohle to mě vůbec moje starý neše neumožňovaly, já jsem měl S5R a to je trošku něco jiného. No. Tak, teď jsou zapnutý. A dokonce mám spárovaný. Nevím, jak se mě to povedlo, ale je možný, že už ty sady prodávají spárovaný. Opravdu sedějí nad tím český lidi, takže já jinak mám sadu 3 hlásičů. Podívejte, to je pecka. Dopředu jízda, dozadu jízda. Takhle vám to jezdí. Úplně jsem z toho nadšený, fakt se mi to líbí. Jinak to provedení, co o tom říct, no, to provedení je prostě bytelný, masivní a dojde vám to i s baterkama, to je velký úlet, to se mně stává málo kdy. Jinak, co bych vám chtěl ještě říct, moje první hlásiče byly úplně obyčejný delfíny, druhý hlásiče byly Mivardy MX9, třetí hlásiče byly Nash Sirin S5 a ze Sirin S5R jsem přešel na tyhle ty flakarpy. Nikdy jsem Flyzar neměl, i když jsem to často pozoroval u kolegů rybářů a chtěl jsem taky Flyzar už dlouhou dobu a když už Flyzar, tak jsem si vybral Flakarp, protože to je doopravdy ten pravej Flyzar, to jádro, ten vývojář, který vyvinul hlásiče Flyzar, takže jsem zvolil originál, který je v podstatě Flakarp, nová firma, která vznikla nedávno. No a proč mám sadu 3+1? Jak už jste si možná mnozí všimli, letos se chystám na tour po soukromých vodách a na některých ze soukromých vod je možnost chytat na 3 pruty, takže jsem si pořídil sadu 3+1, která má v maloobchodním prodeji cenu tuším 10,5 tisíce, tak nějak. Jeden ten hlásič stojí zhruba 2700 korun, 2600, tak nějak. Podívejte se na to. Tohle prostě na výrobku chcete mít Czech Republic. To je prostě, to je skvělý. Já tomuhle strašně fandím. A fandím tomu už jenom proto, že tohle, když vezmete do ruky, tak kdybych vám tím, jsem si to zapnul, kdybych vám tím chtěl nějak těma plastama zaskřípat, tak to fakt nejde. Je to takový tvrdý, hrubý plast a když to čapnete do ruky a zmáčknete na krev, tak vám ten plast neskřípe. Není to takový ten levnej, takový ten skořápkoidní plastíček, z kterého se dneska dělají hlásiče, ale je to opravdu tuhej, bytelný plast. Hleďte, ono mě to v ruce píplo, já jsem si to zapnul. Zkusíme, jaký mají zvuk. Hej, to je pecka, ne? Ježíš, to je boží, já vám to dám trošku ještě na hlas, ať si to užijete se mnou. Já tenhle ten hluboký tón mám rád, zkusíme trošku vejš. No, tak to už se na ty jízdy těším. Jinak samozřejmě můžete nastavit senzitivita, esko, to je citlivost, tón, hloubka tónu, výška tónu, volume můžete nastavit. Má to samozřejmě stlumení, přitom když telujete swinger nebo bobin, tak to lze stlumit.
co o tom ještě říct dál. Mělo by to samozřejmě vydržet nějaký deštík, nějakou vlhkost, mělo by to být těsněný v tom spoji nějakým těsněním, který jde kolem, a má to tady jack na swinger s osvětlením, což je taky super. A pojďte se podívat, jak je tady řešená ještě baterka, což je dost důležitý, jak vypadají ty dvírka. Takhle odšroubujete spodek a tady jsou dvírka, ty vyndáte. Pecka je, že v tom jsou ty baterky. A tady už je vidět já nevím, jestli to vidíte dobře. Je tady vidět to silikonový těsnění, nebo nevím, jestli to je silikon, ale vypadá to tak. A je to teda velice pěkně provedený, no a je to na dvě obyčejný AAA baterky, který teda koupíte na jakýkoliv benzínce. A koupíte si to a jsou v tom baterky. A jestli tohle není nějaký omyl, tak to je pecka. Jako. Neříkám, že jako tady jde o baterky, ale je to prostě hezký přístup. Takže takhle se odevírají dvírka. Víceméně všechny ty části vypadají velice bytelně. Jo. Tady, když se podíváte dovnitř, tak to neprohnete, ten plast je tvrdý, i, jak to říct, silnostěnej plast. Nevím teďka, jestli jsem udělal dobře, že se v tom takhle vrtám, ale myslím si, že by v tom problém být neměl. Vevnitř je naznačený, jak tam správně tu baterku vložit. Takže ji tam vložím zase zpátky. Dírečka a matici zašroubuju. Počkat, to jsem dal obráceně. Ona má totiž ta matice má na jedné straně takový jako zahloubení. Právě aby držela ty dvírka té baterky. Nebo to víčko, dvírka, říkejte tomu, jak chcete. A jinak vyrábějí se na Moravě, takže snad mě Moraváci za to nevynadají, že říkám dvírka. Ježíš, to je pecka, to bude zábava tohle. Doufám, že s nima zažiju hodně jíst, ale to už je spíš o mně, než o tom hlásiči. No, opravdu bytelný a mně se líbí, prostě jsou tvarem a velikostí takový jako maličkatý, mně přijdou celkem. Jsou srovnatelný s těma Nešema, co mám. Jsou hezký. Myslím si, že to je inovace v hlásičích tohohle roku a já jsem strašně rád, že mám tu možnost s nima chytat, vzít je k vodě, prostě doufám, že mě dlouho vydrží a už se na to těším. Ten zvuk a to nastavení a všechny ty funkce mě přijdou dobrý a hlavně super zpracování a s tímhletím přístupem, který má pan Fleiser, věřím, že mě dlouho vydrží a budou dlouho sloužit a prostě super. Jinak napište mě do komentářů. Já už jsem se o to trošku snažil, když jsem zjistil, že jsou tyhle ty hlásiče Made in Czech Republic. Ostatně je to jeden z důvodů, proč jsem si je pořídil. Tak už jsem se snažil firmu, co tyhle ty hlásiče vyrábí. Je to firma TFE. Předpokládám, že to je Tomáš Fleiser Electronic. Ještě na to juknem. Napište mě do komentářů, jestli máte zájem se podívat na výrobu těchto hlásičů, jak to probíhá, jak se vyrábějí v České republice hlásiče a jestli o to budete mít zájem, pište to do komentářů a když pan Fleiser svolí,
tak se přijedeme podívat k němu do výroby. Jinak ještě jsem chtěl říct jednu docela podstatnou věc, jestli jsem to ještě nezmiňoval, tak mám rád výrobce, který nedělají všechno dohromady, jako pruty, navijáky, tašky, hlásiče atd., ale mám rád výrobky, který dělá specializovaná firma. Tyhle ty hlásiče vyrábí firma, která se specializuje na elektroniku, na alarmy, na různý elektronické řešení. A už to si myslím, že je dobrým krokem k tomu, aby ten výrobek byl kvalitní. Takže pište mi do komentářů, jak se vám líbí, napište mě, kdo už tyhle ty hlásiče má, jak jste s nima spokojený a napište mě do komentářů, jestli máte zájem, aby jsme se jeli podívat, jak se tyhle ty hlásiče vyrábějí. A Petru zdar, zdraví vás Kubák, ať vám to jezdí a mějte se fajn.